naše další vyprávění o letadlech je třeba opět začít někde hluboko v historii dobou druhé světové války. Firma Aero musela pro Luftwaffe vyrábět a opravovat a hlavně letadla Focke-Wulf 189 a Siebel 204. Spojenecký nálet z 25. března roku 1945 ale továrnu poškodil natolik, že výroba do konce války už ustala. Po opravách výrobních hal firma Aero začala znovu produkovat německé typy letadel pro československou armádu a později i pro civilní letectví. Konstrukční skupina Miroslav Beitler, Jiří Bouzek, Ondřej Němec a František Vlk si vytkla za cíl vytvořit lehké a rychlé aerotaxi. Vedení šťastnou intuicí, píše se v knihách, stvořili Aero 45. V knihách se ale také píše, že se jim dokonale podařilo zmenšit německého Siebla. Inu, to už posuďte sami. Já to soudit nehodlám. Vojenské letecké muzeum ve Kbelích jednoho krásného Siebla vystavuje. A ne každý však může nakouknout dovnitř, a tak se spolu pojďme podívat, jak to vlastně vypadá. A třeba i porovnat. Užívám si kokpitu Siebla a zjišťuju, že to skutečně bylo velice moderní letadlo, ergonometricky velice dobře udělané. Tak, pohled do kabiny. Pokroková kovová konstrukce umožňovala Siebla použít jako bombardovací, výcvikový, ale také jako dopravní. Již zmíněná konstrukční skupina tvoří ve kbelské aerovce malé celokovové letadlo, které je pečlivě dílensky zpracováno. A již 21. července roku 1947 jej tovární pilot František Vnuk zalétává. Nejviditelnější změnou oproti prototypu bylo po zalétání posunutí výškového kormidla výše po kýlu směrovky tak, aby nebyla ovlivněna úplavem křídla. První sériový letoun, poháněný 2 čtyřválcovými invertními motory, vzlétl přibližně 2 roky po prototypu, 16. dubna 1949, a tak se narodila jedna z uznávaných hvězd českého designu. Tovární pilot Jan Handrle se zúčastnil roku 1949 leteckých závodů v Birminghamu. S aerovkou 45 zvítězil v Norton Griffith Challenge Trophy a získal putovní pohár. Tímto vítězstvím ještě více podpořil zájem o letadlo, který byl již více než značný. Samostatný závod a poté i předávání poháru probíhalo před 100 000 diváky. Aero 45 je celokovový dvoumotorový letoun s rozpětím křídel 12,4 metru. Trup je dlouhý 7,5 metru, vlastní hmotnost je 820 kg a vzletová je 1400 kg. Pohání jej motory Walter Minor 4/3 o výkonu 2x105 koní. Dosáhl cestovní rychlosti 245 km za hodinu a jeho maximální dolet ten činí 1000 km. Ihned od počátku výroby je o Aero 45 velký zájem, jak v zahraničí, tak i u nás, kde létá i jako aerotaxi. Do konce roku 1951 bylo v aerovce zhotoveno 200 kusů. Výroba byla i přes velký obchodní úspěch z nepochopitelných důvodů zastavena. Tovární pilot Aera Jan Handrle byl také nadšeným konstruktérem dálkových motocyklů, takzvaných dálníků.
Boty mohly být chloubou československého průmyslu. Nyní se vyrábějí za hranicemi. A dost možná kvůli následujícímu velmi lidskému příběhu Jana Anderleho a Aera 45. Určitě by stál za celovečerní film. V roce 1949 bylo Aero vystavováno s velkým úspěchem na Aerosalonu v Paříži. Na základě jeho předvedení si zde letadlo objednal Marcel Riebl, majitel velké textilky z Milhouse. Jan Anderle byl pověřen předat letadlo přeletem do Francie těsně před Vánoci. To znamená krátké dny, špatné počasí, bez rádiového spojení a přesto doletěl. Pan továrník se rozhodl provést svůj obchodní let do Afriky s pilotem Anderlem a tím se i přeškolit na nové dvoumotorové letadlo. Plně naložená 45 se 3 osobami na palubě a zavazadly odlétá 6. ledna. Přes všechny peripetie, kdy let komplikovaly písečné bouře, nedostatek paliva a zatčení Jana Anderleho, protože do Afriky odjel bez víz a bez dokladů, po více jak měsíční cestě po Africe se vrací do Československa, kde je odsouzen za opuštění republiky a musí si odkroutit 7 let v uranových dolech. V roce 1967 se mu podařilo získat výjezdní doložku a na svém dálníku Československo navždy opouští. Zázemí a práci mu na letišti v Milhouse poskytl jeho známý textilní výrobce a obchodník Riebl. Bydlel velmi skromně v obytném přívěsu, ale byl svobodný a mohl létat. Poslední věta, kterou píše ve svých vzpomínkách na Afriku, ale napovídá, že mu přeci jen ke štěstí něco scházelo. Podepisuje se jako osamělý Jan. Poptávka po velmi kvalitních dvoumotorových letounech, jako je Aero 45, v cizině neutuchávala. Bylo tedy rozhodnuto výrobu obnovit. Nyní už ale podniku Letkunovice. A tak vznikla Aero 45 Super, které se na Moravě vyrobilo 228 kusů. Supry dostaly nové motory M332 s kompresorem, se stavitelnými vrtulemi, poskytovaly daleko větší výkony. V zimě roku 1957 byl zdokonalen drak letadla a tak vznikla verze Aero 145. Poznáme ji snadno, podle lepšího prosklení a dokonalejších vrtulí. V roce 1961 však jejich produkce skončila na 142 vyrobených kusech. Nyní je čas na to, aby nám pilot Libor ukázal, jak snadná je vlastně obsluha letadla. Zapneme kompresory tahem k sobě a nyní zapneme baterii, připojíme veškeré obvody, to znamená hlavní vypínač, levý generátor, pravý generátor, osvětlení a zapalování, podvozek a klapky přístroje, vrtule levá, vrtule pravá. První v tomto případě je to motor číslo 1, počkáme, až se nám zaplaví palivové potrubí, předsadíme 2 cm plynu, zapneme magneta motoru číslo 1, startujeme. V Čechách dohlíží na dodržování předpisů a termínu údržby letadel Úřad pro civilní letectví. Stejná pravidla aplikuje na malá sportovní letadla, tak i na velká dopravní. Například několik let stará a nepoužívaná vrtule už se nesmí použít. Takže nadšenci, kteří chtějí historická letadla udržet v provozu, přihlašují je ve státech, kde jsou předpisy pro malá letadla vstřícnější a létají tak pod jejich imatrikulačními značkami. A naše sympatické OK nám mizí z křídel.
Vzpomeňme také, že se Aero 45 dávalo potentátům jako dárek, třeba do Indie a Egypta a kdo ví kam ještě. Sportovní letadlo Aero 45 je darem našeho lidu a vlády indickému ministerskému předsedovi. Jawaharlal Nehru byl přátelským darem upřímně potěšen a hned se přesvědčil o jeho výborných vlastnostech. Sportovní mašina. Jenom pro 2, víc neunese. Aerovka se objevuje dokonce ve 2 filmech. Zásadní roli si zahraje v jedné z epizod Majora Zemana. Druhou roli dostala visíce v Ruzyňské letištní hale ve filmu Musíme si pomáhat. Letecký bůh Termoska nám na závěr natáčení nabídl překrásné podzimní počasí, téměř jako by ta aerovka do krás přírody přímo patřila. Letadlo Aero 45 nebo 45S a 145 jsou zapsaná v mnoha československých rekordech. Italský obchodník P. Brielli s aerovkou v létě 1958 přelétl z Buenos Aires do Milána přes Jižní Atlantik. Let trval 14 hodin v průměrné výšce 200 metrů nad mořem. To já bych se bál. Cestu provedl s jedním mezipřistáním na ostrově Fernando de Noronha. Ještě v roce 1960 si v Kunovicích nechal postavit speciální letadlo s nádrží na 700 litrů. Bohužel od té doby o něm už nikdy nikdo neslyšel. I když jsou už moje dospělé motorové papíry dávno v propadlišti dějin, pilot Libor mi umožnil, samozřejmě pod dozorem, vychutnat si lehkost a jemnost pilotáže Aera 145. No úžasné. Občas se zdálo být nutné změnit polohu kamery ve vzduchu.
tímto typem letadla je spojeno mnoho zajímavých lidských příběhů. A tak s požehnáním slovenských leteckých úřadů, trochou štěstí, nech ti čeká ještě dlouhý život.